Ptáte se po významu zastávky Čakovická? No, jak to jen říct, někdy ho možná měla, ale dnes asi smysl opravdu nemá. I když i o využitelnosti v minulosti se dá celkem pochybovat. Snad jediná věc, kvůli které by tady mělo něco zastavovat, je jakýsi objekt připomínající vodárnu nebo nějaký skrytý bunkr či co. Ale to asi fakt není dostatečný důvod. Nebo jste snad opačného názoru? Zajímavostí je, že do výstavby metra C na Letňany jezdily přes tuto zastávku všechny linky Dogbell. Nějakou dobu po jeho otevření tady ještě nadále zastavovala linka 185, jelikož si zmíněná městská čtvrť chtěla zachovat spojení s Palmovkou. Ale i ta odtud postupně zmizela, když bylo definitivně rozhodnuto, že vyjma dopravních špiček bude tato linka také končit na terminálu v Letňanech. Dnes tu však zastavuje pouze linka 110, která zajišťuje spojení Letňan s Hloubětínem a Kyjí. Teda, zastavuje. Autor recenze si nepamatuje, že by zde autobus někdy zastavil, což vzhledem k tomu, že smysl zastávky se hledá jen velmi těžko a že je na znamení, není žádný div. Co se týče zdejšího vybavení, můžeme mluvit téměř o vzoru pro všechny zastávky v pražské integrované dopravě. Nejenže je tu označník informující o zde projíždějící lince, ale najdeme zde i zastávkové zálivy anebo přístřešky, pod kterými se mohou náhodní cestující při nepřízni počasí schovat. Pravda, jsou sice trochu zastaralé a jinde už často vyměněny za novější, ale důležité je, že jsou. Snad jen digitální tabule s aktuálními informacemi o odjezdech tu chybí, ale tuto drobnost už by snad pánové z Ropidu odpustili. Když se podíváme do okolí zastávky, zjistíme, že by mohla být docela pěkné a sloužit třeba Plainspotrům, nebýt výstavby ulice Kbelské, se kterou se počítala jako součástí okruhu Prahy. To se nakonec nestala, ale i tak zdejší okolí a vlastně i samotnou zastávku výrazně poznamenala. Zastávka ve směru do centra, dnes už pouze do Hloubětína, se totiž nachází na začátku odbočovacího pruhu ve směru na Čakovice. Z dnešního pohledu je toto umístění dosti nešikovné, neboť pokud zde autobus přece jen náhodou zastaví, musí řidič následně přejet přes celou silnici až do levého odbočovacího pruhu. Shrňme si to tedy. Podle standardů kvality PIT je tato zastávka celkem vzorně vybavena, ale z provozního ani estetického hlediska na tom opravdu dobře není. Navíc počet potenciálních cestujících, kteří by ji mohli využít, se limitně blíží nule. Tak alespoň za to vzorné vybavení si Čakovická odnáší 5%.